Tady Jara. Tady já. A dneska budeme hrát Fortnite, kdo dá první 2 viny. Můžeš začít. Jak jsem vám včera sliboval. Jo, a ten, kdo nedá 2 viny, tak ten si dává palivý bonbon, protože minule jsme ho neochutnali. A pokud ještě nedá ani jeden, tak se dá párovej plus ten kyselý nebo 2 palivý. Nebo ne kdo prohraje, ale ten prostě kdo prostě to nedá ty 2 viny. My jsme se ještě zkoušeli na rozehřívačku, že jo? Jednu hru. No já. Skončil jsem druhý. Prostě tak budu hrát já teďkon. Tak ok. Ale nic nemáš. To natáčíš. Natáčíš úplně takhle. Škodí mě ten autobus. Půjdu asi k tomu kameni velkým. Vyhodím kule, nebo co to je? Je to něco? Je tady něco. Naberu. Mám nekožnou náboj, což je good. Epika, jo? Ono to vypadá jako rárka, právě je hezky. Já jsem zapomněl, jak se speedí. Ne, počkej. Jo, dobrý. Já jsem úplně zmatený z GTAčka. To nesnáším. To po tebe 2. Tak to je ale vychcaný. No nic. Radši budu zhrát tak. Nechci úplně hned zhrát. Jsi tam má pro Česko. Do toho chrámu. Nějaká se tam padal. Tam není už. Já si dám hýle. Ty máš dobrý. Potřebuji se ale trošku víc dohýle. Na! Kurva. Pardon. To potřebuji se trošku víc dohýlovat, jako to úplně není ideální. Ale dobrý, už trošku mám. No tak úplně, že jo, není. Já půjdu k té částce, jestli mi z toho padne medkit, což by bylo docela good. Řekl jsi vyhlovaný. Ale radši. Ale miničko. 22 lidí, 1 kill. Medkit si beru, ten se hodí. Já ale omlouvám se vám za ty zbraně, že prostě tam nejdou moc vidět, protože že jo, svítí tady slunce. No moc tam nejdou vidět, jako jdou akorát vypadá jako rérka. Tamhle, kdybychom dali jako, počkej. Řada. Ne tak vychcený, že Jo, a GTAčko nebude lehce tak. Uvidíme, co pro vás budete mít. Já to GTAčko buď vyjde odpoledne nebo večer. Bude. Jo, tak vy takhle, jo. Tak ty takhle. To je nejsilnější zbraň. Voliš. Holy moly, laser! Mě štve prostě, jak to vždycky takhle trvá. Dej si medkit. Co myslíš, že udělám? Bobek. Dívar skrtka. No dobrý, trošku hýnu. Pro medailonek nejdu, na to nemám koule. Tak tam nedostřelíš. Co ty víš? Ale jo, má dobilých. Za chvíli bude mít kreknuto. No, už je krek. Ty jsi mu dal kill? Jo? Dobře. Tamhle, zápeček! Já vím, nejsem blbej. Hej, tak co to je? 3 kill a 6 lidí. Když ty dáš ven, tak mě to docela šve. Jo, vem si tu exotiku. Jo, jen si dej palivý bombonek. Jo, ty máš... Okay, tak tu můžu dropnout, ne? Když to jsou... Ne, nemusíš. Zdrhej!
Přes vodu nejdu, to bude trvat dlouho. On se chce sežehnout zónu. Nemám sprint, mě strašně. Mám spálí. Se chce sežehnout zónou, fakt. To bombastik. Ty vole. Ano. Jo, mě tady čtu. Jo, tak to se nedivím, jako, to se nedivím. Reálně to se nedivím, že jsem hrdý. To se nedivím. Aha, já se beru test. To se reálně nedivím, jako. Je dobré. Nebolí zápěstí. To 2 viny. To se fakt reálně nedivím, že mě dal. Já kdyby jsem měl tam ty 2 pistole, tak já jedám všechny. Prestřílíš dělat takhle. A to je nejlepší, protože používáš normálně i brokádu. Takže jako, ale mytický jsou taky dobrý. Ale jsou jenom mytický a exotický. Asi jdu dát další. A myslím, Taky že... zkusit jdu dát, protože mám na ní chuť. Tak to bude na záchodě brutál. OK. Co to je? Co to je? Já spadnu sem, protože tady... Běž do city a to je zajímavý. Protože tady někde jsou 3 česky vedle sebe. Jestli ten linkneš na střechu, tak je po tobě. Tam nejde linknout. Zkus to. Nejde, já jsem to už zkoušela, ale nejde. Tady jsou někde ty 3. Tady už je 1. Do klidu. Legendary. Jo, takže ty střílíš odsáč. Rychle ji otevři, než ti to někdo vyčoruje. Záda. Ale krtek za to. Běž prosím na tu točící, nebo co to je. Běž na to, prosím. Ale ne na to, ne. Já jsem myslel na něco jiného, ale OK. Počkej, se skoč. Počkej, běž, tady na to. Ne. Na tam to. No nechci, já tady hledám ty 3 česky vedle sebe. Asi tady nejsou. Jo, double jump. Jdeme zádavím to. Já jsem možná v Fortnite už hraju 2 roky. Taky na mém kanále buď se veselá, protože mamky jako mamky no prostě neřešte. Protože jsem se tam takhle pojmenoval holčiče jméno. Tak jsem natáčel taky tohle. Mě už zhebá, pardon, a mě už umírají ruce. Tak já jdu to, tak ty se máš mega dobré. Ne. Proč mi tady furt stejně? Ale radši si vezmu ty jízdy. Radši. No. Teď je s tlumičem. Ratatata, ratatuj. Tam jste ratatuj. To si jaká srábotka. Jak střílí na zágrandu, tak pojď dolů. To nesnáším. Exotic. OK. Medailon. 2. No, ten druhý se žehla zrovna.
Tak GG. Ale na kraji, ten by se mohl vzít. Je na kraji, zkus to. Takže se poběží zóna. Tak to zkus. No dobře. Zóna běží za sekundu. Já nevím, proč jsem vyhodil ani to pětičko. Protože já se to umím. To je strašně bolej ruce. Já pošlu na WC. Tam. Najednou se týpek probral. Že, no sama chvilkou stejně mě nikdo nenajde. No, má mačetu. Co je? Pokakal. Nevyběhneš. Na pečku! Kamo, to je žabák. Tak to nejde! On dělal to z zbraň. No. Oj. Já mám chuť si dát další. Jo, mě se to hraje ještě o tu kubu, protože mě potom pálí ještě z toho pusa. No. Já vám si taky sky. To už mu. Teď jdu na míč. Teď si musím sednout. Musím natáčet obrazovku a ne svoje nohy. Ale tak já nevím, že tak já jsem čeloval. Nemůžeš, jo, musíš natáčet. No nic. Tak kam půjdem? Do co jde rozhodně nepůjdu. Šel asi zase k té soše nebo Jsme, že ten mobil mi pak vyklouzne. Máš laser. Z toho se střílí laser. Mně se strašně potí ruce. Ono to, když já střílím, tak ono to jde vždycky strašně nahoru, jakože doslova to musíš táhnout dolů. Sádu za ním s mačetou. Je kuk. Nebo já. Tam má i Michael Malejs. To je z toho hororu. Nedívejte se na horory. Hlavně nedívejte se na Klaunové Vánoce. Už k tomu nic neříkej. No. Ale běž. Jsme z toho měli trauma. Že Loki? Já to mám do dneška. To si beru. Já furt. Aha, já jak tam nejde vidět, tak já jsem si myslel, že ti padla rérka. To je peka, no. Jsem laser hrač. Neřek, teď se bude hodit toast. 22 lidí. To jde, jako. 1 kill. 1. Jo, beru laser. Já neumím střílet. Co, vy jste nubáci, takže já si vás hezky podám. To ani nezajímá, že já jako tady jsem. Tak to se ho dal lehce. Někdo říká, že prej Fortnite jakoby není hra pro rotačák. To byl rotačák, kde? Tamhle ho máš, 33 metrů. Vem co, místo mačety. No a jste všichni v něčem. Já na to po 6. Tady máš na to cooldown. Asi radši dám laser. Zada! Kam teď by se mi hodila ta mačeta. Že jo, jak jinak. Já nic nevidím. To je srabáček. Tak já nic nevidím, ale... To byl srabák. Koukej, co on dělal. On takhle použije.
Vždycky skočí. Tak ale jako, když má tu zbraň, tak je to úplně voniče, no, teď tady má za země luda jako prase. Už má ani jeden ven někdo. Joj. My se vám ozveme, až Jára bude skákat z autobusu. Dobrý, Jára už letí. Neviditelnost, yes. Neviditelnost to je OP. A hlavně, když skočíš a máš neviditelnost, je nejvíc OP. Protože ho přeskočíš a on nevidí. Jo, aha. Za 33. Seš dead. Možná teda. Možná není všechno. Mám korunu. Teď ta hra spadne. Yes. Já mám nějaký štěstí, já jsem jak unlucky. Unlucky. No. Jsem ta vcápka s korunou. Nebo korunka. Já si chci přepsat svůj první ven. Nechci. Ale už bychom to měli dát jenom na jeden ven, možná, protože už to točíme 16 minut. My se vám ozveme, až to bude napínavá situace. Já za brokády strašně umím. Tak se tady v klídečku můžu otevírá. Tak teď ty mi zapálil knedlík do pusy. Chudák. Byl by si naštvaný takhle dostat. No. Ona se ani neškrtla. Rotačák je nejsilnější věc, prostě. Co mám Fortniteu? Aha, oni spolu Podle Jary to je nejsilnější, podle mě nejsilnější je laser. No jako... A nebo ty dvě pistolky. No dobrý, má oblíbka. Tak ty takhle. Ne! Teď jo, si vyměňuješ zase koukej. Jako ubrala jsem jenom 20 šílů. To není nic. Co to nechce? Mám stejně takový. Já už mám 6 kg. Co? Vždycky se mi celou dobu daří. Akorát vždycky ten konec ten je nejhorší. Jo, aha. Tak to je srabá koncerl koule. Konec jí říkat, tam máš 32 HPček. Teď mám jako chlabastašky. Metka 2. Kinka. To je prostě já viděl. Ho! Jsem potáhnej. Teď ti čorne ten minigun a je to. Já jsem jak potáhnej. Jo, jsi dobře potáhaný, jakože fakt dobře. Jo, tak ty jsi dobře Co tam je? Jo, tak ty jsi dobře potáhaný. Co tam bylo?
Tak se nakonec ten bonbon dáme asi oba dva, protože to video už má 20 minut. Nevím, ještě poslední. Tak já si taká poslední hru. A já pak ještě. No. Mu 20 minut už to točíme. Jara teda to tady rozbilovala. Takže jsem takhle šuhnul. Když ničeho se bojím, že zase... Jenom přišel Jaru brácha, jak jsem se stopnul. Ale nestrašně jsou tady ty mraky, protože já úplně nic nevidím. Tentokrát bych jsem zkusil jít ne k soše, ale prostě tady na hřiště nebo někam. Nic to nebylo. Tak jsem si vzal i to, co nechci. Rérkovou brokádu, jo. Co má úplně... Takže to fakt vypadá, že se ten bonbon bude... Buď oba. Ty koho jsem neměl dávat. A nebo jeden z nás. Tak počkej, co si mám vzít? Asi nic. To je na tebe. Já si nevím, jsem tady viděl tak. Speed. No už jsem chtěla říct, že jsi škukt. Jsem uvařen na kachu. Ty. To jsem přeletěl. Kámo, tak kolik vás tady je? Tak 2 bonbony si musíme dát. Nebo ne, 2, ale každý jeden. Tak pojď, jdem na to. Já ještě jedno. Ne, už na to kašlem. Poslední hra. To si řekl mě. Já už jsem to říkal, že ty poslední a pak já poslední. Protože ty jsi začínal, takže máš jednu navíc. Přece. Nemám. Máš teď asi 6. pokus. Jdeme. Už to asi budeme muset ukončit. Vlastně teď sednu. Já si ten bonbon dám. Ten já nedám ven. Co když jo? To 20 dostal. Mám nějakou malou, tak? Teď přeběžíme.
OK. Už Už to je celkem nudný, už tady skoro nikdo není. Ukaž zónu, je celkem velká zóna. No a už. No. A už se zmenšuje. By mě zajímalo, co se stane, když zůstaneš v tom autobusu a prostě nevyskočíš. Vyskočí ti to samo. A někam kam nechceš. Kámo, to nejde. Já jsem nemůžu. Tak nevadí, tak si ty bonbony nakonec dáváme spolu. Tak první jdeš ty. Já, prosím, Počkej, tak jaký si vybereme? Já jsem to crazy, ne, to není, to je jenom sladký. Teď jste bombony. Teď jsou taky sladký. Všechno to je sladký. Není. Je, my jsme to dělali všechno a ani jedno nebylo kyselý. Ani jedno nebylo kyselý, bylo. Jaký? Všechno. Až na ty pálí. Ale dělaj už to otevři. To taky otevře. Ale počkej, já říkám, než ty to. Vypadá na sladký. Smrdí tak benzín. Pálí? Tak teď jdu já, jo? Spíš kyselý. Je to hnusný, fuj. Už vůbec to nepálí, je to spíš hnusný. Fuj. Dej to bezlíku. Ale tak čau. Wow.